Vážené dámy, vážení pánové, jsme moc rádi, že jste přišli na tuto tiskovou konferenci, protože tedy věříme, že vás zajímá tematika očkování. A já bych úplně na úvod řekl něco k systému očkování v České republice, protože to je důležité pro pochopení vlastně té celkové problematiky. Myslím, že správně by to mělo být tak, že by existovala nějaká skupina vědců, lékařů, odborníků, která se zabývá tématikou očkování, byly by sdruženi v nějaké organizaci a dohromady by zkoumali klady očkování, zápory, různé nežádoucí účinky a na základě toho by se rozhodovali a doporučovali, jestli je nějaké konkrétní očkování nutné či nikoli. Doporučovali by plošná očkování, v případě nějakých nežádoucích účinků by doporučovali změny v očkovacím kalendáři a tak podobně. Potom by měl být na ministerstvu zdravotnictví, by měla být nějaká komise nezávislá, kde by byl zástupce této organizace, ale zároveň by tam byli zástupci i jiných organizacích, lékařských odborností, zároveň i zástupci například pacientů. A z této širší diskuze by měly potom výstupem by mělo být doporučení pro ministerstvo zdravotnictví, které by vyhlašovalo strategii očkování v České republice a v případě nouze by potom využilo zákon, který je v českém zákonodárství proto, aby se mohlo zabránit nějakým vážným epidemiím. Třeba taková situace v celku správná je v Německu, kde existují tyto mechanismy, je tam i zároveň imunizační komise. Já vám přečtu, co říká na konkrétní dotaz jedné novinářky, její předseda, doktor Jan Leidl. Zákon na ochranu proti infekčním nemocem sice nabízí možnost povinného očkování, nicméně skutečně pouze v případě závažných onemocnění, například v případě pravých neštovic úmrtností třetiny nakažených. Také v případě viru Ebola bych si dokázal představit povinné očkování. Dotaz reportérky, ale v případě spalniček ne? Odpověď pana doktora Leidla. Ne, spalničky sice nejsou tak neškodné, jak si mnozí myslí, ale samozřejmě se ani nedají srovnávat s extrémně smrtelnými nakažlivými nemocemi. U nás existuje lékařská organizace, která vypadá jako nezávislá lékařská organizace, jmenuje se Česká vakcinologická společnost. Za dobu, co se očkováním zabývám aktivně, nejen jako terapeut, ale když jsem se zapojil do problematiky očkování v České republice, což je asi rok a půl, tak jsem se nesetkal vlastně s žádným nasloucháním z této České vakcinologické společnosti. Měli jsme nejenom my, ale i různí jiní kolegové, kteří se problematikou očkování zabývají, velmi konkrétní požadavky, indicie na Českou vakcinologickou společnost. Například očkování ve schématu 2+1 namísto očkování ve schématu 3+1 u hexavakcíny. Protože změna na tento systém, který je používaný běžně v mnoha zemích Evropy, myslím i na Slovensku, přináší mnoho benefitů. Jeden z nich je snížení nežádoucích účinků. Imunizace je přitom v podstatě srovnatelná, podle některých imunologů dokonce vhodnější. A zároveň se i ušetří peníze z státního rozpočtu nebo z rozpočtu zdravotních pojišťoven. Jedná se o částku řádově 150 milionů korun ročně. Na všechny tyto podněty jsou vyhýbavé odpovědi, ano, budeme se tím zabývat. Přitom to je velmi konkrétní požadavek, který se může dělat i hned. A za ten rok a půl nedošlo k žádné změně. Na druhou stranu, co tedy dělá Česká vakcinologická společnost? My jsme se dověděli, že vlastně to hlavní, čím se zabývá,
aspoň z našeho pohledu, jsou PR kampaně. Přečtu vám tady úryvky z jednoho dokumentu z Asociace Public Relations Agentur. Vyřešili jsme, a to tady je od agentury, PR agentury Ami Communications, vyřešili jsme potřebu České vakcinologické společnosti aktivní komunikace v reakci na sílící mediální prezentaci tzv. Antivakcinářů. Agentura musela komunikačně obhájit reputaci očkování prokazatelně nejúspěšnějšího nástroje zdravotní prevence. Podařilo se vybudovat nadstandardní vztahy mezi novináři a ČVS, odškolit klíčové novináře. Klientovi jsme doporučili vyvarovat se přímého či živého mediálního střetu s antivakcináři, kteří svou kvalifikací a odborností nejsou odpovídajícím partnerem pro diskuzi. Jako hlavního odborníka na očkování jsme profilovali vakcinologa profesora Chlípka a vědeckého sekretáře ČVS. Záměrně jsme zvolili sympatického lékaře, schopného komunikovat s novináři i lajky. Pro školení 16 klíčových novinářů, lifestyle, deníky, ČTK, TV, kompletní účast. Účast například vytížená redaktorka hlavních událostí ČT. Propojení klíčových novinářů s klientem. My nejsme antivakcináři. To byla jedna z velmi nepřesných informací na tiskové konferenci v pondělí, kterou pořádala Česká lékařská společnost právě v spolupráci s ČVS. Toto není tiskovka antivakcinářů nebo odmítačů očkování. Toto je tiskovka společnosti pacientů s následky po očkování. My nejsme rozhodně proti plošnému očkování, ale jsme kritiky a chceme, aby bylo chráněno zdraví našich dětí ze zcela konkrétních příčin. Ještě doplním právě potom u nás existuje Národní imunizační komise při ministerstvu zdravotnictví, její zkratka je NIKO, a právě 5 z 10 členů, aspoň podle dostupných informací na internetu, jsou právě členové České vakcinologické společnosti. Takže o to, jak moc je Národní imunizační komise nezávislá, si můžete udělat obrázek sami. My si myslíme, že Česká vakcinologická společnost by měla začít naslouchat požadavkům lidí, indicím o tom, že skutečně ne plošně, ale v konkrétních případech očkování může přinést velmi závažná zdravotní poškození. A zatím tento dialog nenastává, takže bychom ji chtěli vyzvat, aby skutečně ten dialog začal. Když jsem posílal jednu z našich tiskových zpráv právě panu Chlípkovi, on mi na to odpověděl, že ať mu dále neposílám nevyžádané informace. A zároveň ještě jedna informace, která by měla zaznít. Myslím, že v demokratickém státě by skutečně měla být zrevidována Národní imunizační komise. Měla být rozšířena o různé další odbornosti. Nejsou tam, nejsem si teď jistý, ale myslím, že tam nejsou zastoupeni psychologové, přitom právě různé vývojové poruchy jsou součástí možných nežádoucích účinků po očkování. Myslím, že i by tam měli být zástupci veřejnosti, právě třeba naše organizace, která zastupuje pacienty konkrétně poškozené po očkování. A teď už to byly teda pár slovem úvodem a teď už předávám slovo paní Zuzaně Kandeliotě, která je zástupkyně nebo právnička Ligy lidských práv. Děkuji, já bych zároveň požádala o tu fotografii. Takže úvodem ještě jednou bych se představila, jsem advokátka a zároveň jsem právní lídr v Lize lidských práv, což je lidskoprávní organizace, která v určitých oblastech hájí práva těch lidí, kteří se sami nemohou bránit. Jednou z oblastí, kterou se zabýváme, je oblast zdravotnictví a autonomie pacientů rozhodovat sami o sobě. A právě s ohledem na to, že v České republice je očkování nařizováno zákonem, tak toto je oblast, kterou se zabýváme. Nejsme proti očkování jako takovému, nebo proti tomu, aby stát hradil očkování, nabízel a tak dále, ale jsme proti tomu, že lidé nemohou informovaně a svobodně rozhodovat o očkování sebe a svých dětí, tak jako je to standardně běžné v západních demokraciích.
Já jsem přijala tady pozvání na tuto tiskovou konferenci z toho důvodu, že teď máme dva velmi nové, velmi zajímavé nové případy strategické, o kterých bych tady chtěla pohovořit. Oba se týkají povinného očkování. Ten s ohledem na fotografii tady chlapečka, který se jmenuje Honzík, tak začnu tímto případem. Jde o dítě, které teď má 1 rok a 5 měsíců a má tady, jak vidíte na fotce, postižení obličeje a to přijmeme jako důsledku po očkování. Je to potvrzeno ze zdravotnické dokumentace jeho ošetřujícími neurology. Chlapec byl ze začátku zdravý, podstoupil první dávku hexavakcíny a po druhé dávce asi zhruba po týdnu ochrnul na polovinu obličeje. Byl v péči samozřejmě lékařů, ale ti už neočekávají žádné zlepšení a má toto postižení trvalé už na celý život. Vzhledem k tomu, že Liga lidských práv upozorňovala opakovaně na to, že u nás chybí odpovědnost státu za nežádoucí účinky očkování, které stát nařizuje, a v našich případech, které jsme dostali k ústavnímu soudu, se s tím ztotožnil i ústavní soud, že to není v pořádku. Ústavní soud už dvakrát zákonodárce vyzval k tomu, aby zřídil systém odškodňování tady těchto závažných následků po očkování. Ovšem tento systém stále neexistuje. Sice ministerstvo zdravotnictví na něm začalo pracovat v poslední době, uskutečnila se i odborná diskuze na toto téma, ale s ohledem na to, že ministerstvo má představu, že zřídí úplně nový komplexní, vytvoří nový komplexní zákon, tak vůbec není reálné, že by ještě tato vláda takový zákon schválila a že by prošel poslaneckou sněmovnou, takže by to byla věc, která by byla až na další následující vládu a je vůbec otázkou, jak ta by se k tomu zase stavěla, takže ty současné legislativní práce nejsou vůbec uspokojivé z hlediska právě takto postižených dětí a jejich nároků vůči státu. Tudíž my jsme se rozhodli, protože existují různé právní názory, rozhodli jsme se nabídnout této rodině bezplatné právní zastoupení a i přes neexistující konkrétní úpravu odpovědnosti státu budeme po státu vyžadovat přiměřené finanční zadostiučinění. Tu výši zatím nevíme, ale určitě se bude pohybovat v řádech 100 000 korun s ohledem i na jiné případy, kdy soudy přiznaly odškodnění v jiných případech než v očkování, ale v případech, kdy bylo poškozeno zdraví. Nejde nám, těm rodičům nejde o peníze, je to rodina, která očkuje, má dvě starší děti. Tady tento chlapec i přesto, že má tady to postižení, tak je nadále očkován, ale šetrnějším způsobem, takže rozhodně rodiče nejsou žádní antivax. A pokud budete tedy o tomto případu informovat, tak bych vás skutečně poprosila o informování citlivým způsobem, protože pro tu rodinu je to nepříjemné. Jsou to rodiče, kteří očkují, ale chtějí, když jejich chlapec utrpěl tuto újmu, tak chtějí pro něho spravedlivou kompenzaci, protože bude mít následky na celý život. Takže v současné době hledáme znalce, je to ovšem obtížné, protože jakmile znalci slyší, že někdo utrpěl újmu po povinném očkování, tak všichni od toho dávají ruce pryč. Takže vůbec není zřejmé v tuto chvíli, jestli najdeme znalce, který by ochoten tu újmu vyčíslit, ale i kdyby ne, tak ten nárok stejně na ministerstvo zdravotnictví vzneseme. A kdybyste měli zájem o tu fotografii, tak není problém vám ji poskytnout, že rodiče souhlasí s použitím fotografie chlapce. Tak a ještě k tomu druhému případu, který krátce zmíním. S ohledem na to, že stát vlastně nařizuje očkování, ale nemá ho úplně jak moc vynucovat, kromě toho, že znemožňuje přístup dětí do mateřských školek, těch, které nejsou kompletně řádně očkovány, tak teď přibývají různé formy represe hygienických stanic vůči mateřským školkám. A my jsme převzali zastoupení školky, která je soukromá z Pardubického kraje, která dostala 40 000 korun pokutu za to, že tam měla děti, které nebyly očkované nebo nebyly kompletně očkované. Šlo o 6 dětí konkrétně, 2 nebyly očkované a 4 byly částečně, ale u poloviny z těchto dětí byla důvodem nežádoucí reakce po očkování buď u toho dítěte nebo u jeho staršího sourozence. Přestože tato školka těm dětem udělila výjimku, přihlédla ke svědomí rodičů, proč nechtějí očkovat, k těm důvodům,
tak stát jim dal tady tuto citelnou té školce tedy dal tuto citelnou sankci. Podle nás to není v pořádku, tuto školku zastupujeme bezplatně a podáváme odvolání proti tomuto rozhodnutí, protože zdá se nám absurdní, aby v situaci, kdy žádný náš sousední stát, včetně Slovenska, neměl tady tu podmínku očkování pro přístup do mateřských školek, tak aby u nás se z toho dělalo, v podstatě je to jak pohádka o tom císaři, co je nahý. My se tady tváříme, jak chráníme ty děti v těch školkách, ale není to pravda, nikde to není potřeba v žádném okolním státě a není to opatření k ochraně zdraví. Jde pouze o sankci, jak poškodit ty děti a ty rodiny. A toto je i názor veřejné ochránkyně práv, která to považuje, to vylučování dětí ze školek, také za sankci. Ještě bych tedy k tomu řekla, že je absurdní na tomto případě to, že skutečně ta soukromá školka je iniciativa rodičů, takže když stát řekne do státních školek nebo respektive do veřejných školek děti, které nemají kompletní očkování, tak nesmí, tak vlastně co ti rodiče mají za další možnost, tím, že si třeba zřídí vlastní školku. Ale tato školka, která skutečně je iniciativou rodičů, kteří ji vytvořili, založili, tak ani tam nemohou dát svoje děti, které ani nejsou třeba zcela neočkované, ale mají část očkování. Takže i proto, že to považujeme za nepřijatelné a neodůvodněné a že toto je vlastně způsob, jak stát se snaží to očkování vynucovat, tak proto právě jsme se rozhodli tu školku zastoupit. Takže to je z mojí strany asi všechno. A kdybyste potom měli dotazy, tak není problém je zodpovědět a poskytnout další informace. Děkuji paní Zuzaně Kandidátě. Tu fotku, kterou tady vidíte, dáme na ten link, který budete mít na tiskové zprávě potom, až budete odcházet, nebo nevím, jestli už je máte. Nyní bych předal slovo dalšímu hostu. Je to Miroslav Vácha, místopředseda společnosti Rozalio, která se tématikou očkování zabývá už, myslím, 10 let. Takže máte slovo. Tak já děkuji za slovo, dobrý den. Jmenuji se Miroslav Vácha, jsem členem výboru spolku Rozalio, což je zkrátka rodiče za lepší informovanost. A já jsem taky zdravotník, pracuji jako zdravotnický záchranář a taky jsem rodič. To, že jsem rodič, je hlavní důvod toho, proč se o očkování zajímám, toho, proč jsem i dneska tady. Chci mluvit o věcech, jako jsou legislativní paradoxy a absurdity v České republice, které nejsou přínosem pro stát, a nejsou přínosem pro rodiče, nejsou přínosem pro školky. V podstatě navážu na to, co říkala tady paní Kandiliota. Začnu takovým krátkým příběhem. Je to v podstatě dotaz, který chodí téměř denně na e-mailovou adresu Rozalia. Já přečtu. Dobrý den, očkovali jsme děti Infanrix Hib, a to je konkrétní vakcína, a při kladném stanovisku školky jsme slíbili doočkovat priorit před nástupem do školky v září 2016. To znamená, odmítli jsme naočkovat z 9 nemocí jen obrnu a žloutenku typu B. Hygiena v školce řekla, že si koleduje o problémy a tak nás paní ředitelka odmítne. Takovýto případ není ojedinělý, je celkem běžný. Není to vůbec vzácnost. O co v tomto případě jde? Tyto rodiče nejsou rodiče, kteří by neočkovali. Jsou to rodiče, kteří přemýšlí nad způsobem, jak očkovat své dítě šetrněji, protože vynechali některé antigeny nebo některé látky, proti kterým své děti očkovat nechtějí. V tomto případě to byla obrna, absence hepatitidy typu B, kdy to je nemoc, třeba hepatitida typu B je nemoc, kterou nemůže prakticky v kolektivu, dětském kolektivu šířit, nemůže být rizikem pro společnost jenom díky tomu, že nemá naočkováno tuto nemoc. A i přesto školky takové dítě nesmí přijmout. My považujeme takovouto legislativu za zkostnatělou, která nepodporuje prakticky nic rozumného v tomto pohledu. Takže školky se bojí takovéto děti přijímat a pokud přijdou i během
během toho pobytu dítěte už přijmutého, tak vlastně si nevědí rady, co s tím, a prakticky těm rodičům říkají, že budou muset vyhodit, někdy odchází sami. Je to trošku paradoxem absurdní, protože v České republice se připravuje zákon o povinné předškolní docházce, který naopak zase tvrdí, že v podstatě v 5 letech nebo před nástupem do první třídy do školky to dítě bude muset do školky být přijato. Já nevím, jak to vidíte, já jako rodič tomu vůbec nerozumím, nedává mi to smysl. A prakticky pak nechápu, kde je opatření ochrany zdraví. 18.4. tento týden v pondělí 2016 byl návrh senátorky Miloše Horské na změny těchto absurdit. Jednalo se o zrušení podmínky řádného očkování pro účast dětí na ozdravných pobytech, snížení pokut pro školky. Tento návrh byl už opakovaný, nebylo to poprvé, a byl odmítnut s důvodem, že je nekoncepční. Nicméně nikdo na změnách nepracuje, kromě nás, spolků, rodičů, laiků, i třeba odborníků, kdy to třeba i touto tiskovou konferencí připomínkujeme, nelíbí se nám to, nerozumíme tomu, myslíme si, že to není plodné, není to důležité, aby tak, nebo je to nesmysl. A byl odmítnut. Byla prostě udělána loni v červnu 2015 pracovní komise očkovací, která se má takovýmito věcmi zabývat, připomínkovat a ten systém opravovat, trošku měnit. Tato komise se sešla pouze třikrát, z toho jednou byl pouze úvod, seznámení, a jednání pracovní skupiny se bohužel ukazují jako zcela neúčelná, nemají žádné výsledky. Od nás z Rozalia je tam členem Martina Suchánková. Snažili jsme se o konstruktivní kroky, připravili body k diskuzi, a to i s odbornou argumentací. Diskuze na následném zasedání komise byla naprosto nekonstruktivní a návrhy byly zpochybněny bez odborného předložení, odborného odvodnění. Většinou se diskuze ukončila tím, že o tomto rozhoduje Niko. A o tom tady už mluvil pan Václav Hrabák. Požádali jsme tedy o přizvání na zasedání, kdy jsme chtěli předložit naše návrhy k připravované vyhlášce. Dostali jsme 15 minut na vyjádření a dále jsme byli ze zasedání vykázáni. A rozhodnutí jsme si mohli přečíst až ze zápisu. Naše návrhy byly bez odborné argumentace zamítnuty. Ministerstvo totiž očividně nemá vůli změnit zaběhnutý systém a na žádné změny není připraveno nebo není ochotno reagovat. Jak už jsme tady slyšeli, v kontextu toho, co mají okolní státy kolem nás nastaveno, jsme v tomto opravdu jedineční. Ani Slovensko nemá takto přísná opatření a z praxe se nikde neukazuje, že by to bylo skutečným rizikem pro společnost takýmto způsobem šikanovat děti, kteří mají v podstatě individuální očkování, a například Německo a jiné státy nepožadují ani individuální očkování, a i v případě, že to dítě není očkováno, tak smí být přijato do školky. K čemu takovéto silné represe vedou? Zbytečně zatěžují státní rozpočet, jelikož přispívají k nezaměstnanosti rodičů. Jelikož někdo musí s tím dítětem být doma, pokud ho nemůže dát třeba do mateřské školky nebo lesní školky, protože ne všude tyto možnosti jsou. To bohužel taky může vést ke ztrátě evidence pro očkovanosti, jelikož rodiče, který nebudou chtít naočkovat to dítě, a i přesto budou muset jít pracovat, tak si může stát, že do budoucna, nebo už některé případy jsou, že takový rodič si nějakým způsobem opatří padělané potvrzení. A to vyhodnocujeme do budoucna jako rizikové. A je to důsledek právě zvýšených represí. A zvýšení represe na další stupeň výš nemůže toto zlepšit. Takto silný tlak vyvolává reakce, které se projevují takovým způsobem, že lidé ztrácí vlastně důvěru v tento systém, který na ně takovýmto způsobem tlačí. A také, kde vznikají potíže, tak jsou otevřené vztahy pediatrů s rodiči, kdy právě pediatr by měl těm rodičům být oporou a vysvětlit jim přínosy, rizika. Ale pokud je pediatr pod v podstatě represí nějakých sankcí, pokud
tak taky nemá svobodnou úplně volbu svobodně se vyjadřovat. Se spoustu lékařů bojí, jim to je z praxe, když se bavíme, málo kdo je ochoten vystoupit někde veřejně a veřejně se o tomto bavit. Tak, co bych ještě k tomu doplnil? Ještě bych možná mohlo jenom okrajově říct, teďka jsme se bavili o dětech, které jsou zdravé, které mají třeba očkování individuální, ale pak jsou tady děti, které měly vlastně nějaké postižení, tak jako bylo vidět na fotce, které může být závažnějšího charakteru, může být trvalé. Tyto děti opravdu nemají v podstatě žádnou oporu ve státě, který se otáčí v tuto chvíli zády, ve smyslu toho, že opravdu nejsou zde žádné fondy, které už běžně ve světě fungují. Ačkoliv se o nich dlouhodobě mluví, tak nejsou zavedeny. Pokud je nějaké dítě nemocné, už dopředu například má onkologické onemocnění, je to nějaký důvod jako kontraindikační, minimálně k rozmyslu toho, jestli se to očkování rozloží, nerozloží, co se dá, co se nedá. Praxe je taková, že často se tímto nechce lékař moc zabývat, protože vypadá to, že má obavy právě z nějakého nařčení, že by byl antivaxér, nebo že by ho mohla hygienická stanice nějakým způsobem řešit, popotahovat. A i tyto děti v podstatě jsou očkovány úplně standardním způsobem, jako kdyby byly zdravé. Ode mě je to tedy všechno. Děkuji vám a kdybyste měli nějaký dotaz, tak po skončení bude prostor. Děkuji. Tak děkuji panu Miroslavovi Váchovi. Dotazy potom budou samozřejmě na závěr. Budete na ně mít prostor, ne tak, jak se stalo bohužel na pondělní tiskovce, kdy už na dotazy prostor nezbyl. Teď vám něco bych chtěl říci já za naší společnost pacientů s následky po očkování. Možná začnu tím, jak jsem se k tomu dostal, protože teď je i v médiích omíláno nebo znevažovány moje motivace, což je zřejmě opět další projekt PR agentury. Já se očkováním zabývám již 12 let jako terapeut. Za těch 12 let jsem se setkával s mnoha dětmi poškozenými po očkování, desítkami každý rok. Ale věřil jsem, že ten systém se bude posouvat správným směrem, že přeci jenom lékaři, kteří jsou organizovaní v těch odborných skupinách, budou naslouchat těm problémům. Ale zároveň se těch postižení přibývalo. A to není jenom mé pozorování, zároveň to zaznamenali i kolegové z různých alternativních léčebných metod, ale nejenom ti, zároveň to zaznamenávají i fyzioterapeuté, psychologové, neurologové. Ti lékaři, kteří řeší vadu řeči, teď mi vypadlo to slovo. Logopedi, ano, děkuji. Ale poslední kapka, kdy jsem se rozhodl se zapojit aktivně, byla právě příprava zákona, která měla zvýšit represe. Žádný posun k lepšímu jsem za těch 12 let za tu dobu nezaznamenal, ale namísto toho přišel další represivní zákon, který právě měl zavést vysoké pokuty pro školy a školky, pro školy, pro tábory a různé pobyty mimoškolní. Pro školky vůbec chodit do školky. Myslím, že to byl impuls ale pro mnoho lidí, že se přidali, že si řekli, že už musí něco dělat, že to byla ta pomyslná kapka poslední a začali být aktivní a začali se shromažďovat. Právě se dala dohromady skupina rodičů, kteří sbírali příběhy dětí, dávali dohromady, udělali dvě brožury, které jsem bohužel zapomněl, abych vám přinesl ukázat, ale jsou dostupné ke stažení na našem webu. A se sbírali takhle 100 případů, které publikovali, s kterými obcházeli senátory. A senátoři, když viděli tu skutečnost, tak skutečně vrátili do poslanecké sněmovny ten zákon,
akorát, že poslanecká sněmovna ho opět přehlasovala. Když jsem se zabýval jen ve své praxi, děkuji kolegyni z naší organizace, to jsou právě ty brožury, ty nahlídnutí tady na tomto stole po skončení a případně potom ke stažení na našich stránkách. Když jsem se setkával s těmito dětmi jako terapeut, viděl jsem desítky dětí ročně. Když jsem se začal potom bavit právě v rámci i té naší organizace, tak zjišťuji, že těch dětí jsou stovky, a to stovky ročně, a to jsou jenom ti, o kterých víme. Takže myslím, že není moc odhad daleko od pravdy, když řeknu, že těch dětí jsou tisíce. Podle statistik, nevím, jestli teď je to SÚKLu nebo ČZU, v jednom roce bylo hlášeno podezření na závažné nežádoucí účinky, bylo jich 600. Když zároveň víme, že ta podhlášenost je vysoká, hlásí se možná 1 až nejvýše 5%. I kdybychom vzali v úvahu, že se hlásí 10% vážných nežádoucích účinků, samozřejmě ne všechny podezření jsou skutečně postižení po očkování, ale když budeme počítat, že to je 500 dětí ročně, pouze 10% se hlásí, tak už máme 5000 dětí ročně. Přitom ročně se narodí 100 000 dětí. Jsme na čísle 5% vážných poškození po očkování ročně. Vlastně ne ročně, stále. Nejsou to ty nežádoucí účinky, o kterých mluvíme, nejsou typu zarudnutí v místě v pichu nebo jednodenní teplota, to skutečně není nežádoucí účinek, to je fyziologická reakce organismu, tyto věci nejsou vůbec potřeba hlásit, protože to je reakce imunitního systému. Ale nám jde o ty poškození, s kterým se setkáváme, a jedná se o závažné neurologické problémy, jako například epilepsie, regres vývoji, právě poruchy řeči, například i zácpy, protože se setkáváme s tím, že vlastně jeden z těch věcí, co může dělat očkování, je právě hypotonie na všech možných úrovních, právě i možná jsou s tím spojeny právě ty vady řeči nebo i ty zácpy po očkování. A pak se dále jedná o závažné imunologické problémy. Například se může po očkování rozjet i autoimunitní onemocnění. Často se právě děje, že po jednotlivých dávkách očkování rodiče zaznamenávají nějaké signály o tom, že to očkování to dítě nesnáší dobře. Třeba encefalitický pláč, to je rozhodně něco jiného, než že dítě brečí. To je neutěšitelný pláč, což je možná ve spojitosti s encefalopatií, zánětem mozku. Můžou se dít nějaké signály, že se těm rodičům nezdá něco v chování dítěte správného, ale pediatři je ujišťují, že to s tím očkováním nemůže souviset, očkují tedy znovu. Po dalším očkování se objeví něco výraznějšího, stále jsou ujišťováni pediatry, že se nic neděje, s očkováním to nesouvisí. Očkuje se dál a po poslední dávce se může nastat katastrofa, kdy opravdu děti třeba přestanou mluvit nebo přestanou zvedat hlavičku a začnou je nutné potom začít s rehabilitacemi a tak dále. Právě se setkáváme s tím, že ta osvěta pediatrů není dostatečná. Samozřejmě se setkáváme s tím, že mnoho pediatrů už se o to začíná zajímat. I máme dotazy právě na naší společnost. Radíme vlastně nejenom rodičům, ale i lékařům. Protože my věříme, že pediatrům jde především o zdraví dětí, akorát nedostávají dostatečné informace. Takže my tuto díru chceme zaplnit, chceme spolupracovat i s pediatrickými společnostmi. Zatím ten dialog z jejich strany vázne, ale
budeme se snažit dál, ale nejenom přes pediatrické organizace, ale chceme právě šířit i osvětu mezi pediatry a rodiče právě přes vás, novináře, přes média, přes internet, aby se skutečně tyto důležité informace dostaly mezi lidi. Toto je teď náš jeden z pilotních projektů. Budeme s tím, je to leták, na kterém jsou základní informace. Samozřejmě potom problematika očkování je velmi, velmi hluboká, široká. Abych to vlastně mohl promítnout. Je velmi široká, hluboká. Další informace budeme potom dávat i na našem webu. Ale aby rodiče, kteří se o tuto problematiku nezajímají, měli informace, alespoň ty základní. Protože my nechceme chránit jen ty rodiče, kteří se o to aktivně zajímaví a studují si literaturu, kterých přibývá. Ale chceme i chránit děti těch rodičů, kteří na to nemají čas, nemají čas se tomu věnovat. A musíme pomáhat i těm. Zároveň jsme připravili dotazník, který chceme také široce distribuovat mezi ať lékaře nebo rodiče, aby skutečně po každém očkování ho vyplnili a založilo se to do zdravotní dokumentace. Zároveň je velmi důležité právě informovat rodiče, aby sledovali jakékoliv změny, které se dějí po očkování, protože skutečně přesto, že pediatrie můžou ujišťovat, že to s očkováním nesouvisí, s očkováním to skutečně souviset může. Ještě jedna věc, která je také velmi důležitá, právě s kterou jsme také oslovili přímo Národní imunizační komisi, je to otázka simultánního podávání vakcín, kdy podle řady studií, je to i v lékařských studiích, dokonce i Státní ústav pro kontrolu léčiv o tom mluví, že současné podávání dvou a více vakcín zvyšuje riziko nežádoucích účinků. S tímto požadavkem jsme právě šli oficiálně na Národní imunizační komisi a po dlouhé době nám odpověděli, že protože to je napsané v SPC, takže je to vlastně postup lege artis. Takže je to naprosto v pořádku. Přitom pokud lékař, který má především neškodit, na což je přísaha, myslím, v Hippokratově přísaze, tak by pokud dva lékařské zákroky jsou v podstatě identické, ale jeden z nich přináší vyšší riziko nežádoucích účinků, tak by měl zvolit právě ten s těmi nižšími nežádoucími účinky. A neměl by to nechávat na rozhodnutí rodičů, měl by to rozhodně doporučit jako správný postup. SPC to povoluje, ale měl by se to využívat čistě ve výjimečných případech, kdy je to z nějakého důvodu nutné. Takže opět ilustrace toho, jak Niko neslyší na připomínky a neslyší na možnosti zlepšení bezpečnosti očkování. Je teď ještě informace k naší tiskové zprávě, kterou jsme před měsícem rozeslali odborným organizacím. Poslali jsme i žádost na Ministerstvo zdravotnictví, aby přehodnotili právě doporučení očkovat těhotné ženy na základě nových vědeckých prací, které jsme zjistili. Opět pan předseda České vakcinologické společnosti po měsíci napsal, že se vlastně nemá čas tím zabývat. Přitom Česká vakcinologická společnost se tím zabývá velmi, což i byla to vlastně
polovina prezentace pana Chlípka na pondělní tiskové konferenci právě o tom, jak zdiskreditovat tu naší zprávu. Ta vědecká studie popisuje mechanismus, jakým způsobem imunologická kaskáda, která byla vyprovokovaná infekcí, může poškodit neurologický vývoj plodu. V té konkrétní studii vědecké se přímo nehovoří o tom, že by to spouštělo očkování. Ale právě my jsme tuto studii a tento dopis opatřili velmi širokými odkazy na další literaturu, další vědecké práce. V těch vědeckých pracích se právě hovoří o tom, že některá očkování můžou právě spustit stejnou imunologickou kaskádu, která může mít stejné následky. Potom další věc, kterou jsme napadáni, že ta studie je provedena na myších. Ano, je provedena na myších. Myši jsou důležitý, nebo testy na myších jsou velmi důležité a používají se v moderní medicíně. Bez testech na myších by v podstatě moderní medicína v podstatě neexistovala. Takže pokud se něco prokáže na myších, je to velký vykřičník pro vědce. Tady se teď dovídáme, že testy na myších v podstatě nejsou vůbec důležité. Takže to jen k tomu, ale zpátky tedy k našim cílům, naší společnosti. Znovu opakuji, my nejsme antivakcináři, tak jak nás označuje ČVS, nejsme antivax. Jsme pro plošné očkování, ale pro plošné očkování bezpečné. A je nutné skutečně zvažovat rizika, kterých je víc, než o kterých mluví ČVS. Právě bych vám chtěl představit náš další projekt. My chceme nejenom šířit o světu v tištěné a internetové formě, ale chceme začít šířit o světu i pomocí videa a YouTube. Jednak chystáme právě seriál o očkování, který bude na YouTube, a tato tiskovka je právě možná tím prvním počinem, který v tomto směru chceme dělat. Zároveň jsme začali vyzývat rodiče, aby řekli na kameru své vlastní příběhy, protože stále slyšíme, že to jsou smyšlené věci. Ale když uvidíte ty konkrétní případy, vlastně ty, se kterými se my setkáváme běžně, tak skutečně pochopíte, že to není okrajový problém, ale že se to týká řady dětí. Chceme i vyzvat rodiče, aby se o to skutečně začali aktivně zajímat, protože se jedná právě o zdraví jejich dětí. Ptejte se ve svém okolí, jestli někdo nemá vlastně s očkováním nějaké špatné zkušenosti, protože my tady hovoříme o procentech, možná 5%, možná více, takže věříme tomu, že každý, kdo se zeptá ve svém okolí, potká někoho, kdo má ty problémy. Je důležité o tom mluvit, je důležité o tom informovat i právě českou vakcinologickou společnost, a je nutné skutečně jít směrem bezpečnějšího očkování. Takže jeden z těch pilotních projektů od video právě jedné maminky, kterou teď dáváme již od včerejší noci na YouTube, tak vám pustím, abyste si sami udělali představu, co se může po očkování dít. Je to krátké 4-minutové video. Takže já se jmenuji Tereza Brošová a v červnu roku 2012 se nám narodil syn Patrik. Narodil se v termínu v podstatě a bohužel ale od počátku dostával umělé mléko, i přestože jsem kojila, tak vlastně mu bylo podáno hned v porodnici. Bylo to vlastně velmi uplakané miminko, neprospíval a vlastně stále se mi zdálo, že vlastně to umělé mléko nedělá dobře, takže potom vlastně po pár týdnech jsme ho úplně vyřadili a
jeho stav se velmi zlepšil, začal prospívat, všechno to dohnal. I jeho nálada měla vlastně ty jeho koliky předešlé, vlastně se začaly zmírňovat. No a vypadalo to, že teda všechno je na dobré cestě. V jeho 4 měsících jsme šli na první očkování. Šli jsme až ve 4 měsících kvůli tomu, že jsme se přestěhovali a původní paní doktorka to řekla, že to nechá už všechno na novém lékaři. Takže vlastně to první očkování dostal ve 4 měsících, dostal se vakcínu a Prevenar v 1 dni. Řešili jsme teda vlastně s panem doktorem, jestli dávat ten Prevenar, ona se přesvědčovala, že ano, že to bude rychle, že to bude vlastně, než toho to nezatíží. V té době jsem neměla absolutně žádné pochybnosti ani manžela o tom, že by se něco mohlo stát. Vůbec já jsem vlastně do té doby nikdy neslyšela, že by byly nějaké závažné následky po tom očkování. Maximálně jsme byli poučeni, že je dostane teplotu, což se také stalo. Dostal vlastně teplotu, ale nějak výrazně vysokou. Jediné, co vlastně mě pediatry přesvědčila, jak mu dávám znova to umělé mléko. Takže vlastně asi pár dní potom jsem mu zkusila dát hypoalergenní vlastně umělé mléko a to se teda syn už osypal. Měl vlastně fleky po celém obličeji a po celém těle. A začal se mu objevovat vlastně na tvářích. A potom, když odezněla tahle akutní reakce, tak jsem mu na tvářích a vlastně na krku začal objevovat vlastně typická ložiska ekzémy. Na další vlastně návštěvě, kdy mělo dojít další očkování, tak jsem to říkala pediatrovi, ten říkal, že to je běžné, že to prostě tak bývá, ještě v závislosti na tom, že já jsem v dětství měla typický exém, že se s tím dalo počítat, že to takhle dopadne. Takže jsme nechali další dávku dát, vlastně zase znovu hexavakcínu Prevenar. Po téhle druhé dávce se vůbec nic nestalo, ani tuším, neměl žádný teplotu. Třetí dávku dostal 13. prosince, v 6 měsících. A vlastně od té doby zhruba nějakých 13 dní, tak se vlastně začal být hodně zahleněný, měl moční vku po celé puse, sor, vlastně ty bílé vlastně povlak pusy, začal vlastně hodně plakat, byl mrzutý, dokonce měl vyrážku na celém těle, vysoké horečky a vyvrcholilo to tím, že celý den vlastně ten 13. den zvracal, takže jsme jeli do nemocnice, do Motola, tam udělali testy, kterých nic nepoznali, vlastně měl obrovský vlastně rozškrábaný ten exém, který se mu rozšířil ještě víc, vlastně měl ho po celém krku až úplně takový ten límec. No a to nejhorší teda ještě teprve čekalo nás, vlastně od toho dne, nebo vlastně v průběhu nějakých těch dní začal vlastně v noci hrozně řvát, vlastně nebyl schopný spát 2 hodiny v kuse, měl každou noc několik záchvatů, prostě kdy řval, kopal kolem sebe, mátil hlavou do stěny, prohýbal se, prostě jsme nevěděli, co se děje, jestli je vzhůru, nebo jestli spí, nebo co se děje, vlastně přes den začal být hrozně hyperaktivní, běhal, vlastně plazil se prostě, mátil tady hlavou do všeho, byl agresivní. No a vlastně vyvrcholilo to tím, že jsme byli v Motole s oparem, kdy vlastně do něj napíchali všechny možné vlastně kortikoidy a vlastně potom ten měsíc následující se mu ten exém rozšířil úplně na celé tělo. A po tomhle jsme vlastně k těm lékařům západní medicíny už přestali chodit, protože vlastně jediné, co vlastně bylo, tak mu zjistili, že má nejspíš jako mnohočetné potravinové alergie, protože v té době už jsme začali podávat jídla a zjišťovali jsme vlastně, co všechno nemůže, po čem se ten exém zhoršuje, i chování se potom zhoršovalo. Takže měl vlastně dietu, do toho vlastně byl velmi hyperaktivní, takže měl známky jako hyperaktivity a agresivity, a do toho vlastně exém, vlastně střední těžkou formu. Takže no, v podstatě jsme se obrátili na alternativní metody, homeopatie, tradiční čínská medicína, různé diety. To trvalo zhruba 2 roky, vlastně neustále jsme se v tom utali. Trošku se mu to zlepšovalo, někdy zase zhoršovalo. Vlastně nejvíce nám pomohlo před půl rokem, kdy jsme se dostali k autoimunitnímu protokolu PALO, v podstatě vyřazení úplně cukru a hemoglobin, tak tomu právě pár dní jako se to velice zlepšilo a vlastně více jak půl roku, tak už vlastně ten ECM máme pod kontrolou. A ještě v současné době podstupuje teda Patrik homeopatickou detoxikaci těch vakcín. No, co se týká, nemá doočkovanou ENSA vakcínu a vlastně nemá MMR a
už to nikdy ani nebude mít. A ještě máme syna ročního, který nebyl očkovaný a ani nebude. A vlastně vůbec myslím, že se nám po tom, co jsme prožili, nikdo nemůže divit a nikdo nás nedonutí k tomu, aby jsme své děti nechali očkovat. Takže to bylo představení našeho projektu, který už se nám, už máme první ohlasy. Hlásí se další lidé, kteří chtějí natočit své příběhy a doufáme, že tak budeme moci skutečně informovat veřejnost o tom, co se může dít po očkování. A teď už předám slovo paní doktorce Ludmile Helkové. Děkuji, dobrý den. Moje jméno Ludmila Helková, jsem praktická lékařka pro dospělé a zájmu o očkování jsem se dostala jako obvykle přes své vlastní dítě. Mohla bych říct v podstatě podobný příběh jako ta paní s výjimkou toho ekzému. Přestal encefalitický křik, neutěšitelný křik, změna spánku, my jsme se budili každý 20 minut, několik měsíců, od jeho 4 měsíců, každý 20 minut, křik, vytřeštěné očička, zaťaté pěstičky, naprosto neutěšitelné dítě, vstávali jsme v 6 ráno, pomohla nám homeopatie. Ne úplně, protože pak to bylo bouchání hlavou v afektu. Já říkám, to dítě bylo samonasírací, takže takhle ne úplně slušně. Hyperaktivní, agresivní. Dneska už jsem dospělý, ale já tam ty stopy vidím pořád. Dalo by se říct, že mě očkování vzalo radost mateřství. Děkuji Bohu, že jsme dopadli, jak jsme dopadli, protože dneska vím, že jsme byli kruček od většího průšvihu. Ale faktem je to, že jsem nevěděla vůbec nic. Já jsem před těmi 20 lety byla ráda, že máme povinné očkování. Opravdu jsem to brala jako výdobytek, jak jsme na to máme super, že jo? Jak to tady máme skvěle zařízený. Byla jsem ráda, že máme povinné očkování, že my zodpovědní budeme chráněni před těmi nezodpovědními, řekněme sociálně nepřizpůsobivými, co by se na to jinak vykašlali. Věřila jsem tomu, že reakce jsou vzácné, nezávažné, něco, co se nestane vám, něco, co udeří ten hrob někde vedle. Takže když se tohle stalo s mým dítětem, ta akutní reakce sama byla hrozná. Ale co považuji za největší problém je, že přestože jsem byla tehdy atestovaná lékařka, tak jsem vůbec netušila, že ta změna chování dlouhodobá, která nastala, vlastně s tím souvisí. Naše paní doktorka, která byla už ve středním věku tehdy, já proti nemám vůbec nic špatného, protože byla výborná doktorka, rozumná, zodpovědná, ona taky nic nevěděla. Jsem si jistá, že ta reakce nebyla hlášena, přestože hlášena být měla. Podle tehdejšího příbalového letáku té vakcíny neměl jsem být dále očkován, protože to je reakce postihující nervový systém. Takže to byl první moment. Druhý moment bylo studium nějaký alternativní metod a tak dále. A pak se tak začalo sčítat a já jsem si vlastně začala klást otázku, co se tam vlastně děje v těch dětech, co se tam děje. Takže jsem začala studovat. No a to mě dovedlo tam, kde jsem teď. Faktem je, že teda, už tady řekl pan Hrabák, že oficiální názor je, že ty přínosy očkování, to, že tady neumíráme plošně na nějaké epidemie, mnohonásobně převyšují rizika. V podstatě se tím říká, s riziky se počítá, máme tady nutné oběti. Jak se stát staví obětěm, to už tady zaznělo. Čili závažné reakce jsou považovány za vzácné. A vlastně úřady nebo zastánci očkování se vyhýbají tomu, co se tady vlastně objevuje, o čem mluví rodiče, na co poukazují konec konců i nové vědecké poznatky, a to je vlákání, to poškození nervového systému, různé alergie, autoimunitní onemocnění. A vlastně tím důvodem, proč se tvrdí, že očkování je bezpečné, je právě ten nízký počet hlášení. Ano, v posledních letech se hlásí řádově několik stovek reakcí, ale v době, kdy pacienti nemohli sami hlásit, bylo řádově několik desítek reakcí hlášeno. Většina z nich takové ty větší otoky a podobně. Čili meziročně to skočilo o 10krát vlastně, o řád. Přitom Státní ústav pro kontrolu léčiv, ale nejenom on, i zahraniční regulační úřady odhadují tu odhlášenost někdy až na 99%. Čili ne jedna z 10, možná jedna ze 100. A jak jste slyšeli ty příběhy, jak reagují pediatři na evidentní neurologické problémy, opravdu je toho spousta. Čili jak může někdo zakládat data nebo jako nějaký názor na tom, že je všechno v pořádku, když se vlastně nic nehlásí. A proč se to nehlásí?
jeden důvod, že lékaři mají povinnost hlásit vedlejší účinek. Přesně v tom paragrafu, kde mají povinnost hlásit na hygienu, koho naočkovali kým, mají povinnost hlásit jakékoliv neobvyklé reakce v časové souvislosti s očkováním. Čili oni nejsou tady od toho, aby posuzovali kauzalitu. Mají nahlásit všechno, co se vymyká té standardní reakci, čili ten otok a teplota. Nedělají to. Nemají to žádnou sankci, když to nedělají. A proč nehlásí? Protože mají zdravý rozum, když to tak řeknu. Pan profesor Klíbek v tom pondělí na to 90. řekl, že lékaři mají právní odpovědnost za následky očkování. To znamená, kdyby bylo uznáno, že někdo byl očkováním, který oni fyzicky provedli, i když to bylo provedeno lege artis, nepřehlídli žádnou kontraindikaci, všechno bylo v pořádku, tak by mohli být vlastně žalováni za náhradu škody. Takže je rozumné, je logické, že nikdo si vlastně na sebe nenapráská, když to tak řeknu. Nikdo rozumný nebude hlásit něco, ani neřekne pacientovi, no jo, tak jako vypadá to blbě, je to s očkováním. To přece nikdo neudělá. Takže stát, vlastně ty lékaři jsou tím hlavním rukojmím toho systému. Ano, rodiče může mít různé problémy, školky a podobně, ale hlavními rukojmími jsou ty doktoři, protože oni očkovat musí. Když by se na to vykašlali, když by to nedělali, tak opravdu můžou být sankcionováni a citelně. A na druhou stranu nesou odpovědnost. A když se něco stane, to prostě na nich. Takže je to situace, která zásadně narušuje stav důvěry mezi pacienty a lékaři. Protože doktor je vlastně mezi mlýnskými kameny. Složil Hippokratovu přísahu, má tady pacienta, ať už dospělého nebo dětského, kterému má poskytnout nejlepší péči. A na druhou stranu stojí za zády stojí hygiena nebo jiné úřady a dohlíží na to, jestli to tam prostě naočkuje všechno, pokud možno. Dokonce jsme se setkali s mnoha rodiči, kteří nám řekli, že když měli podobné neblahé zkušenosti, že dítě mělo nějakou špatnou reakci na očkování a dostali se k specialistům nebo tak, že ty lékaři jakoby ústně řekli, ano, je to očkování, to už jsme viděli a podobně, ale do zprávy se to nedostalo. A když třeba ty rodiče řekli, tak nemějte kontraindikaci, přece jako nemůžeme očkovat dál, když takhle, co se stalo tohle poprvé, co se stane podruhé, tak se často setkali s tím, že lékaři řekli, že odkontraindikovat nemůžou. Jeden neurolog se nechal slyšet, že by prý dostal pokutu, kdyby kontraindikoval dítě. Což je naprosto směšné, protože žádný úřad přece nemůže zpochybnit odborný názor lékaře. Ale jak na to ten člověk vůbec přišel, jak vůbec takovou nesmyslnou věc může říct? Je stejně zvláštní, že pan profesor Chlíbek v pondělí dlouze mluvil o tom, jak jsou ty vakcíny dokonale testovány, všechno je perfektně prozkoumáno, nic nemůže proklouznout CTM, jak je vlastně očkování úžasně bezpečné. Ale v závěru pořadu to vlastně sám zpochybnil tím, že volal po tom, že by se konečně ten systém odškodnění měl udělat. Takže jak to tedy je? Když jsou vakcíny bezpečné, nepotřebujeme odškodňovat. A jestli potřebujeme odškodňovat, pak tím říkáme, že bezpečné nejsou. Ale považuji to za pozitivní směr nebo pozitivní posun, že vlastně i zástupce vakcinologické společnosti říká, že by se tady následky očkování měly odškodňovat. Další důvod, o který jsem trošku zavadila, proč lékaři nehlásí, je, že podle informací, které mám od některých kolegů, je, že jsou v podstatě zastrašováni. Že na ně je vyvíjen tlak, nejenom ze strany nějakých úřadů, ale i ze strany České lékařské komory, která by jako profesní organizace měla chránit jejich zájmy. A ona to všem nedělá. Komora na podzim 2013 vydala prohlášení, bylo to prohlášení o názor vědecké rady, že lékaři nesmí nevědecky zpochybňovat očkování. To se tady vytrubovalo na těch školeních různě. Bylo to v časopise lékařské komory. Jednoznačný pokus nasadit náhubky. A v té době prezident komory, doktor Milan Kubek, inicioval disciplinární řízení proti mně, proti mé osobě, za mé vystupování v médiích. Ta věc se táhla rok a půl. Stálo mě to nějaký peníze za advokáta. Bylo to naprosto směšné samozřejmě, protože lékařská komora má disciplinární pravomoc pouze nad výkonem lékařského povolání. Ale vystupování médií nebo kdekoliv psaní článku není přece výkon lékařského povolání. To by pak nemohla dělat tam paní Hamplová, že jo, třeba. A takže to bylo zastaveno jako nepřípustné. Ale podstatné je to, že vůbec k tomu došlo, že jako naprosto skandální. 25 let po revoluci profesní organizace, která má ve svých stanovách napsáno, že má hájit ústavní práva svých členů, se snaží jim zavřít zobák a pošlapává jejich právo na ústavní svobodu projevu,
Doktoři přece nejsou občané druhé kategorie. To znamená, dva laici mohou zpochybnit očkování, lékař nemůže. Kam jsme přišli? Takže to je opravdu dost zásadní. Třetí důvod je ta neinformovanost. Myslíte, že jsem věděla, že vakcínách je hliník, když jsem to nechala píchat do svých dětí? Že jsem věděla, že tam je rtuť? Že bych vůbec tušila, co v tomto těličku udělá, kdy to tam bude putovat, jak se to bude vylučovat, metabolizovat? Že bych tušila, co se děje v mém dětsku, když mi neutěšitelně křičí? Ani náhodou. Takže běžný lékař, omlouvám se všem informovaným kolegům, ale opravdu zkušenost, ta běžná od těch rodičů v té veřejnosti je, že běžný lékař vůbec netuší, jaký je mechanismus účinku vakcíny. Mnoho doktorů ani nevědělo, že tam ten hliník je. Tvrdí perly, jakože teda to množství je naprosto zanedbatelné a že když by to dítě odjízlo víčko od jogurtu, takže dostane stejně hliník jako z vakcíny, což je samozřejmě totální pitomost. To je hrozí asi tisícenásobný, já jsem si to počítala a než mě někdo obviní, že jsem si to vycucala z prstu, tak ty data mi poskytl Státní ústav pro kontrolu léčiv, ta čísla, z kterých jsem vycházela. Vtipné je, že oni mi to poskytli jako důkaz bezpečnosti, ale když jsem si vyhledala ty originální zdroje a vzala trochu kalkulačku, tak jsem počítala pořád dokola a nějak mi to nevycházelo. Takže očkuje se od války, nebo respektive od 50. let minulého století plošně, ale teprve posledních 15 let se zkoumá mechanismus účinku vakcíny jako celku, zejména toho hliníku. On se tam přidal někdy ve 20. letech, protože se zjistilo, že jeho přidání výrazně stimuluje ten účinek a umožní to zásadně snížit množství vlastně antigenů, těch bakterií, které se tam tehdy dávaly. To znamená, mohla být ta výroba standardizována, nebyly takové ty tzv. Horké šarže, byl předvětelnější účinek a byl delší. Vtipné je to, že oni tam přidali jako vlastně ten to, co tam zajistí ten účinek, bez čeho by vakcíny nefungovaly, ale celou tu dobu si všichni mysleli, že ten hliník je inertní, čili neteční biologicky. Já to dobře nechápu, jak něco, co je biologicky netečné, co teda nemá jak interagovat s organismem, může být nositelem toho imunitního účinku. No, tak se to začalo zkoumat a nyní i o tom opravdu zkoumá se to velmi intenzivně. V mnoha časopisech jsou publikovány studie, byly na toto téma i pořádné různé mezinárodní konference. Takže je popsáno, jak říkám, je popsán ten mechanismus z velké části, že se hliník z vakcíny, z toho místa v pichu, dostává do mozku. Je popsáno, jak se tam dostává a co tam dělá. Že tam dělá vlastně zánět. Také je prokázáno, popsáno, že způsobuje, spouští alergie a autoimunitní reakce. Takže opakuji, existuje spousta studií, které toto popisují na té molekulární a buněčné úrovni. Je dokonce prokázáno, že nepotřebujete genetickou predispozici k autoimunitě, aby vám ji očkování spustilo, protože tyto imunitní adjuvanty dokáží překonat vrozenou odolnost vůči autoimunitě. Autoimunitní onemocnění stoupají raketovým tempem, stejně jako alergie. Musí to být environmentální faktor. Tohle se nedá vysvětlit genetikou, to je absurdní. Takže tyto nové poznatky, vlastně poznatky o tom, jak vakcína funguje v těle, co dělá, by měly v podstatě vést k tomu, že by se měl prozkoumat každý případ alergie, každý případ autoimunity, každý případ nervového poškození v časové souvislosti s očkováním. Měly by se provést studie, které by porovnaly zdraví očkovaných a neočkovaných jedinců, protože to je opravdu zásadní problém. Takže většina lékařů opravdu netuší, co může očkování způsobit. To znamená, oni některé ty vedlejší účinky ani ne, že nechtějí vidět, oni prostě neuvidí, vůbec si to nespojí. Já když si vybavuju svoji minulost klasickou, kdy jsem opravdu očkovala 200 vakcín ročně, řekla bych v té slepotě, které jsem byla, že jsem zaznamenala několik vážných nebo vážných, naštěstí ne, úplně vážných ne, a takových větší vedlejších reakcí. Já samozřejmě jsem si naprosto vědoma, že jsem musela někomu způsobit nějakou větší újmu, ale neměla jsem vlastně mentální rámec pro to, to paradigma pro to, abych si to vůbec spojila. Dnes si samozřejmě ty případy nemůžu vybavit a nepamatuju. Takže to je ten problém. Mnoho lékařů zastává, a to jsou i lékaři jako na klinikách, tam, kde by to měli vědět, že pouze živé vakcíny mohou způsobit nějaký problém. Takže lékaři jsou v rukojmím systému. Já myslím, že to je dost neudržitelná situace. Nesou odpovědnost za něco, co je do značné míry mimo jejich kontrolu. Nemají vlastně to zastání, nemají svobodu. Jsou umlčováni.
Proč se bojí? Proč se bojí pro Boha demokratické společnosti člověk, který má nějakou odbornost, nějakou praxi, nějakou zkušenost, říct něco jiného, než se oficiálně hlásá? Čili my jsme ta demokracie stojí na veřejné diskuzi. Nikdo nemůže být napadán, nikdo nemůže být osočován nebo nějak sankcionován za to, že řekne něco, co se nelíbí určitým zájmovým skupinám. Takže ano, jsou to i zájmové skupiny, které chtějí zachovat status quo. Ale tím, že popírají cokoliv přijde od kritiku, odmítají dialog, nenaslouchají veřejnosti, mají osobní útoky na kritiky, zavádí represe, to je to, co narušuje důvěru veřejnosti v očkování. Takže je třeba vést odbornou debatu, svobodnou debatu. A já si myslím, že by lékaři měli pro sebe požadovat svobodu. Svobodu, aby mohli podle svého nejlepšího svědomí a odborných znalostí rozhodnout o jednom každém konkrétním pacientovi, kterého mají očkovat, přihlédnutím k jejich individuálním rizikům. Aby měli svobodu dát přednost zájmu toho člověka, toho pacienta, před nějakou globální proočkovaností a uspokojením kontrolních orgánů. Aby měli svobodu přiznat a uznat nežádoucí reakci a postarat se o nejlepší možnou péči pro toho poškozeného pacienta. Měli by požadovat svobodu požadovat důkladné prozkoumání těch rizikových faktorů a určení testů, které by mohly předem ty lidi kontraindikovat včas. Protože ono je to pro ruská ruleta. Ten doktor neví, nemá žádný nástroj, který by mu mohl říct nějakou s dostatečnou mírou jistoty nebo pravděpodobnosti, říká, tohle člověka bude lepší naočkovat, protože by to nedopadlo. Nemá ani nástroje, které by mu řekli, když už teda naočkoval, že ano, stalo se něco během 48 hodin po očkování, podle tohoto kritéria já mohu říci, je to reakce, není to reakce. Zkuste zeptat svého lékaře, podle čeho pozná, že to bylo z očkování. Jak to posuzuje? Takže i v důsledku té obrovské podhlášenosti, kdy se hlásí optimistickým odhadem možná 1/10, realistickým odhadem 1/7 a pesimistickým odhadem 1/1000 reakcí, vůbec nemáme žádná data, žádná přesná data, nikdo je nemá. Aby jsme si mohli říct, ano, tohle je množství vedlejších účinků nebo nežádoucích reakcí a v tomto spektru se vyskytují. Takže vlastně nemůžeme ani kalkulovat, jestli se očkování vyplatí. Když se do té rovnice nedostane cena za poškození, cena za léčbu toho ochrnutého dítěte, cena léčba za toho chlapečka s tím exémem a dalšími problémy, jak můžeme říct, že očkování se vyplatí? Takže všechny argumenty, že přínosy mnohonásobně převyšují rizika, to jsou pouze zbožná přání. A na závěr bych chtěla z tohoto místa vyzvat Českou lékařskou komoru, aby se stala platformou svobodné veřejné diskuze o očkování v rámci lékařské komunity. A nebyla nástrojem represe odlišných nástrojů, názorů. Děkuji vám za pozornost. Děkuji paní doktorce a na závěr předám slovo ještě panu doktoru Janu Vavrečkovi. Děkuji. Vážení přátelé, hezké odpoledne bych vám chtěl popřát. Mé jméno je Jan Vavrečka, já jsem tady sám za sebe. Témata, kterými se zabývám ve své praxi, je právní regulace reklamy, ochrana spotřebitele, právo Evropské unie a všechno tak nějak kolem. Já bych ještě chtěl poprosit, prezentace mi tam už visí. Já bych chtěl navázat na paní doktorku Elekovou. Já jsem také lékař a já se tedy trošičku bojím toho, co vám tady budu dneska povídat. Obávám se, že to se zájmovým skupinám líbit nebude. Nicméně tady padla jedna věta, která mě nějak zasáhla, nečekal jsem ji. Paní doktorka tady řekla, že lékaři by měli požadovat svobodu. Svobodu si musíme vzít. Tu vám nikdo nedá, nemám jinou zkušenost, ani osobní, ani ve svém okolí. A možná to je jeden z důvodů, proč jsem tady, protože tady jsou lidé, kteří se pokusili si svou svobodu vzít a my bychom jim rádi svou odborností a schopnostmi, znalostmi, které máme třeba v akademické půdě, pomohli. Vybral jsem si pro účel této konference takové dvě perličky. Mám tady hovořit o korupci lékařů za 5 minut. Téma skutečně sebevražedné, tak o korupci lékařů, jak probíhá dneska v této společnosti, hovořit v té plné šíři nemohu. Ale vybral jsem si jednu velice důležitou věc. Tuto věc bych chtěl adresovat nejen médiím, ale celé veřejnosti. Obávám se, že bude mít vyšší význam s každým rokem, jak bude tato praxe zabíhána, zaváděná, už funguje tuším 3-4 roky velmi dobře, ale velmi se rozšiřuje. O co se jedná?
Jedná se o to, že byl vymyšlen nový systém, já tomu říkám korupce lékařů. Uvidíte sami, jestli byste to nazvali na závěr této kratičké prezentace stejným způsobem. Co je realita? Tady máme, a doufám, že jde vidět ukazovátko, tady máme právo Evropské unie a celá regulace reklamy léčiv má dneska jeden ve vztahu k lékařům takový jeden důležitý cíl. Hlavně pro Boha, aby ten lékař nebyl ekonomicky zainteresovaný na preskripci konkrétních léčiv. Je mnoho pravidel, zákonů, které zakazují, co všechno farmaceutické firmy nesmí dělat. Všichni dobře víte, lékaři se penízky dávat nesmí. Lékaři se dokonce nesmí dávat ani hromady léků, žádná balení, krabice se nesmí navážet do ambulancí. Lékařům se nesmí dávat ani drahé parfémy. A samozřejmě, co by si mnozí přáli, lékařům se nesmí dávat ani motorky. To všichni vědí, všichni to respektují. Je tady právo Evropské unie, které říká, že lze lékařům něco poskytnout, ale jedině v hodnotě nepatrné, která nemůže mít žádný poňoukavý vliv na to jejich chování ve vztahu k léčivům. Státní ústav pro kontrolu léčiv tuto hodnotu v českém prostředí vyčíslil na 1500 korun za rok. A některé farmaceutické firmy přijaly svá etická pravidla, jsou ještě přísnější, a tuším, že se to tam pohybuje kolem 200 nebo jenom stovky korun za rok. Skoro ani baseballovou čepici už nemůžete dát lékaři, on mu ji nemůžete dát, protože ona nesouvisí s výkonem jeho povolání. Taková je regulace, tohle je cíl práva Evropské unie, zachovat absolutní nezávislost lékařů, neovlivňovat je ekonomicky, všechny tyhle vlivy odstřihnout. A co se stalo v České republice? Nemyslím si teda, ale že je to jenom u nás. Poprosím další slide. V České republice přišli moudří marketingoví odborníci a jejich právníci na to, že lékařům ve vztahu právě k vakcínám, to se týká opravdu jenom vakcín, lze tyto léčivé přípravky prodávat do jejich ledniček s obchodními slevami a s maržemi. To má samozřejmě jednoznačný důsledek. Pokud si jako lékař nakoupím do svojí ledničky vakcíny se slevou, jak pacient pozná, prodám mu je za plnou cenu. Pacient nic nepozná, cítí, že je všechno v pořádku a mě jako lékaři, který v podstatě obchoduje s vakcínami, pardon. To půjde. Půjde? Nepůjde. Budu mluvit na hlas. Mě jako lékaři, který potom obchoduje s vakcínami, zůstává samozřejmě veškerá marže mém zisku. Ty marže se mohou pohybovat od 10 do 25%. My jsme zachytili tyto obchodní podmínky, které šíří distribuční firmy přímo lékařům. Máme několik takových obchodních podmínek, je to prokazatelná věc. Poprosím další slide, jestli mohu. A dokonce jsme narazili i na jednu úžasnou kuriozitu. My jsme zjistili, že některé farmaceutické firmy a distribuční firmy nabízejí lékařům množstevní slevy, tak absurdní, že když odeberete určitý počet vakcín, dostanete tu poslední za jednu jedinou korunu. Vakcíny jsou dost drahý artikl. Ano, už to bude. Ano, děkuji. Vakcíny jsou dost drahý artikl, takže ty ceny se mohou řádově pohybovat od 1000 do 3000 korun. Tuším, že takhle za ty vakcíny dobrovolného očkování. Lékař, který potom získá vakcínu za jednu korunu a pacientovi ji prodá za plnou cenu, opravdu získává nemalé hodnoty. My jsme odhadli, že očkující lékaři si tímto způsobem někteří na některých místech a v některých oborech mohou přijít rozhodně na 10 tisíce a pravděpodobně i 100 tisíce korun ročně. Poprosím další slide. Je naprosto absurdní, že existuje zákon, který zakazuje farmaceutickým společnostem, ale i distributorům, lékárnám, komukoliv, dát lékaři léčivý přípravek zdarma. Zdarma nesmíte. Můžete to udělat v jednom jediném případě. Když vstupujete na trh s novým léčivým přípravkem, lékaře takzvaně obeznámíte s tím, co nového je na trhu, dáte mu vzorek. Ten vzorek se poskytuje jenom u nových léčiv, jenom jeden, aby se lékař obeznámil s léčivem. Zdarma mu víc do ambulance dovést nesmíte, to je zakázané, je to nelegální. Nicméně v České republice mu můžete prodat 100, 200, 300 vakcín za jednu korunu. To nedává vůbec žádný smysl. Tuto praxi pravděpodobně považuje Státní ústav pro kontrolu léčiv za praxi zcela legální, protože proti ní mnoho let vůbec nic nedělá. Poprosím další slide. No a to, čeho je to důkazem? No je to důkazem síly naší české koruny.
ta je opravdu v Evropě úžasnou měnou, protože to, co lékaři, veškerá korupce lékařů, ten ekonomický benefit, přímo ta závislost na prodeji těch vakcín, zdarma je nelegální, ale za 1 korunu je všechno v pořádku. A lékaři si pak mohou koupit motorky, drahé parfémy, mohou si koupit všechno to, co jim farmaceutické firmy a distribuční firmy nemohou dát přímo. Je to, prosím vás, mechanismus, který se týká pouze vakcín. Já dobře vím, že do tohoto mechanismu a na něj nepřistoupil v České republice mnoho lékařů, ale současně víme, že mnoho, už již více než 1500 určitě, můžeme to i dokázat, na tento mechanismus nákupních slev a marží přistoupilo. Takže toť takovému prvnímu mementu, aby si rodiče uvědomili, proč někteří lékaři opravdu tam takhle mlátí těmi krabičkami na té ambulanci, než si to ten rodič vezme a přesvědčují a přesvědčují. Někteří lékaři mají obchodní buňky, někteří je nemají a jsou více lékaři. Poprosím druhou prezentaci. Jako druhé téma, to považuji za menší perličku, je to téma mnohem závažnější a to bych chtěl adresovat zejména médiím a novinářům, kteří se tímto tématem zabývají dlouhodobě, protože jsem přesvědčen, že vztah očkování a práva není v České republice vůbec pochopen, naopak je zastřen a není to vždy úmysl, je to určitá neznalost a nepochopení základních vztahů lidských práv a povinností očkovat a těchto souvisejících represivních opatření. Takže co si můžete všimnout na prvním slajdu? Existuje obrovská hodnota. Humánní, osvěta, to jsou základní lidská práva. Prosím vás, základní lidská práva to je víc než medicína. To si lékaři neradi připouštějí, ale je to tak. Vznikly z hlubokého lidského poznání, že každé dobro bylo dřív či později zneužito nějakým způsobem k lokální katastrofy, vedlo ke genocidě, k válce. Vyšší dobro, většinou ty dobré myšlenky jsou časem zneužity, a tak tady vznikly zejména po druhé světové válce tendence opravdu ochránit nějaké minimum nadnárodní, a ta myšlenka byla úžasná. Základní lidská práva mají vždycky přednost nad jakoukoliv ochranou veřejného zdraví. Ale existují dvě výjimky. Jsou to výjimky rozumné. Ústavní soud to i potvrdil, když trošku zastřel ty okolnosti. Můžeme samozřejmě z těch základních lidských práv jako říct, a teď ne, teď se to porušovat zkrátka bude. A můžeme to říct jak u povinného očkování, tedy zavést povinnost očkování, a můžeme stejně říct, že určité věci s neočkovanými osobami v této společnosti zkrátka budeme dělat i proti jejich lidským právům. Je tam jedna důležitá věc. My to musíme zdůvodnit, že je to naprosto nezbytně nutné, ne tedy vhodné, užitečné, dobré, ale naprosto nezbytné. A to je hranice, která se v České republice zásadně nerozlišuje. Vhodná jsou dobrovolná očkování, nezbytná jsou povinná. Tam je rozdíl. Ten rozdíl dneska třeba mezi zarděnkama a příušnice. Zarděnkama a pneumokoky vůbec nemůžete najít. Netušíte, proč je jedno povinné a jedno jenom dobrovolné. Těžko byste se v tom vyznali. Důležité je, že nezbytnost povinného očkování je nějakým způsobem odůvodněna a nezbytnost vyhazování neočkovaných dětí z kolektivu, to je něco úplně jiného. To je druhá skupina výjimky, jiné represivní opatření a musí být odůvodněny úplně jinak. Vyplývá to z logiky odůvodnění těchto věcí. Poprosím druhý slide. V České republice se stala neuvěřitelná věc. My obě dvě tyto skupiny odůvodňujeme stejnými argumenty. To je nelogické, nedává to žádný smysl. Já třeba uvedu, Polsko má 10 povinných očkování, ale do školky mohou všechny neočkované děti, prostě proto, že oni tu argumentaci rozlišují. Oni vědí, že to, co je nezbytné pro povinnost očkování, vůbec nemá váhu a je to marginální, je to okrajové, třeba proto, když už to dítě neočkované je a zůstane, vyhodit ho ze školky, to nemá žádný velký význam pro ochranu veřejného zdraví. Oni tu odbornou argumentaci rozlišují. Naše české specifikum je, že co je povinné, s tím se nesmí do školky a s tím se nesmí na dětský tábor a nikdo nepochopil, že to jsou dvě velmi odlišné věci. Já poprosím další slide. To je skutečně zarážející, že s tímhle musela přijít do našeho parlamentu až paní senátorka Miluše Horská, která jakožto laik a nelékař tuhle jednoduchou principiální skutečnost vysvětluje všem, kteří to tam měli 10 let aplikovat a chápat. To je skutečně zarážející. Takže děkuji paní senátorce Horské, duším, že ve svém projevu v Senátu
to konečně popsala tak, jak to je, že používáme stejné odborné odůvodnění pro dvě skupiny naprosto odlišných represivních opatření a že to musíme oddělit. Vím, že to oddělené nemáme, nemáme to dokonce oddělené ani v legislativě a to se napravuje už velice těžko. Poprosím další slide. To přináší naprosto absurdní důsledky. Tomu se nedá vyhnout věci, že něco odůvodníte argumenty, které k tomu vůbec nepasují. Tak musíte potom silou mocí opravdu stát jako zeď a držet za svými zády něco, co nedává smysl. A musíte to obhajovat. Bohužel Česká republika je dneska v oblasti odůvodnění té argumentace plná absurdního práva a je velmi jednoduché to lidem vysvětlit a poukázat na to. Každý to snadno pochopí. Poprosím další slide. Co jsem to tím myslel? Základní lidská práva a svobody jsou tím nezbytné. Takhle, základní lidská práva a svobody jsou nezbytné minimum. Z toho vyplývá jedna důležitá věc, ta základní lidská práva bychom měli mít všichni stejná. Ne v České republice, v celé Evropě. Ty rozdíly v podstatě jsou i základní lidská práva, koncept ochrany nás všech před nadnárodě, před národní svévolí, před lokálními lobbystickými skupinami. Tak v celé Evropě by ta základní lidská práva měla být, neříkám, že stejná, ale rozhodně velmi podobná. A rozdíly v jednotlivých státech by měly být minimální. Poprosím další slide. A tohle jsou věci z roku 2015, které připravilo Rosalio. Na tyto mapky povinného očkování v Evropě se totiž můžete podívat jako na mapku lidských práv. To je naprosto ekvivalentní. Takhle vypadají lidská práva v Evropě. Tady je obrovská represe ve východním bloku. Postpasterovská tradice ve Francii neumožnila tamním lékařům se vyrovnat se zeměmi s podobnou kulturou a vývojem a zachovávají ještě v určitém mnohem omezenějším rozsahu než u nás jisté represe. Ale takhle vypadají lidská práva. Je tam obrovský rozdíl, to nelze odůvodnit. To není žádná jednota, ta neexistuje. Lokální lobbystické skupiny a lékařské kluby si dělají, co chtějí. Každý si z jaký názor zapůjme lokální lékařská obec, tak vypadají lidská práva v Evropě. To je přímo proti tomuto konceptu. Poprosím další slide. Tohle jsou represivní opatření, to jsou ty školky, tam je to ještě horší. To se nás už téměř všechny státy, opravdu, až bych řekl, na takové očkovací pašalíky, v podstatě vypustili ty represe těch neočkovaných dětí, nenašli proto odborná odůvodnění, prostě proto, že se tím zabývali samostatně. To se u nás dosud nikdy nestalo. My zůstáváme jako ostrůvek obklíčený ochranou lidských práv a tvrdíme, že ji tady provádíme taky. V tom srovnávacím pohledu to nelze obhájit, opravdu to není možné. Poprosím další slide. No a pak se stala tahle hezká věc, že vědecká, když jsme vědci, tak děláme si takovou malou metodiku. Rozhodli jsme se obodovat ty státy podle úrovně různých represí, které aplikují vůči svým členům na svém území. Nečekali jsme to, je tam určitá metodika, je to vysvětlené. Česká republika, prosím vás, vyšla z 31 zemí Evropy jako nejrepresivnější očkovací diktatura. Můžete k tomu zaujmout dvě stanoviska. Buď jsme naprosto nejlepší v ochraně veřejného zdraví, nebo naprosto nejhorší a porušujeme tady na veliko lidská práva způsobem, který je neobhajitelný a který stojí opravdu jenom na obrovské moci, kterou to tady jisté zájmové skupiny přes stát jsou schopny prosadit a krýt. Poprosím další slide. Zůstává jedna jediná otázka. Tohle zjevné bezpráví, když se na to podíváte v tom evropském kontextu, musíte vidět tou představou za ty hranice České republiky. Tohle je zjevné porušování lidských práv nejen v České republice. V tom lítá mnoho členských států Evropské unie, lítají v tom i jiné státy, protože úmluva má širší působnost. A zůstává opravdu jedna jediná otázka. Zda dokážeme před soudy vynutit toto mezinárodní právo. Jestli Evropský soud pro ochranu lidských práv ve Štrasburku nebo případně Evropský soudní dvůr v Luxemburku, jestli selžou, nebo zkrátka řeknou, tak tohle ne. A já musím tedy říct, že přece už žiju na téhle zemi pár let a tu společnost nějak znám, já jsem pesimista, já si myslím, že ty soudy selžou, že těm lidským právům žádná ochrana poskytnuta nebude a že bychom se měli pomalu smířit na to, že se nám tady bude hrubě mnoho let polarizovat společnost do situace, kterou vůbec asi neodhadneme, jak to všechno může dopadnout. Tady není žádný prvek,
který by tomu bránil, naopak to, co se děje v České republice. To je šturmování jedné strany proti té druhé, proto jsem strašně rád, že společnost pacientů z následky pro očkování se snaží to nějak mírně vstoupit do té diskuze, ale sami jste slyšeli, jak to dopadá s touto vůlí v našem prostředí. Děkuji. Tak, moc děkuji panu doktorovi, Vavričkovi, a teď je tady prostor pro vaše dotazy. Takže prosím, jestli máte někdo nějaký dotaz, tak se přihlaste a podám mikrofon. My jsme teda velmi přetáhli, takže přestarali dotazy. Dobře. Děkuji, dobrý den, já se jmenuji Jan Koral, zabývám se publikací informací po internetu, mimo jiné třeba i pro témat očkování, těch problémech, o kterých jste tady mluvili. Mám takové tři, dejme to, v podstatě související otázky. Nejdřív bych se chtěl zeptat asi vás právě k té kampani, o které jste mluvil v úvodu, k té PR kampani, tak já jsem dneska s shodou okolností narazil na článek na webu onaidnes.cz, který byl o případu amerického herce Roberta De Nira, který má syna, kterého usoudil, že tedy dostal, nebo mě říkal autismus následkem očkování, a v poslední době byla taková aféra, že kolem toho vlastně se účastně natáčí filmu o tomto problému a na nějakém festivalu byl asi nějakým způsobem donucen to stáhnout. A zkrátka tato zpráva tam na tom českém serveru vyšla bez nějakého hodnotícího komentáře. No nicméně bylo neuvěřitelné, když jsem se podíval do diskuze čtenářů, kde bylo asi v tu chvíli nějakých 500 komentářů. A bylo tam nezvykle a opravdu jakoby překvapujícím způsobem vysoké množství komentářů, kteří vlastně zesměšňovali, ať už toho tedy pana De Nira nebo kohokoliv dalšího, kdo si myslí, že by snad autismus mohl vzniknout následkem očkování. A protože jaksi prokázáno, že podobné techniky, co znamená jaksi vstupování do těch internetových diskusí, se dějí nebo děli určitě u jiných jakoby témat, třeba různě politických, třeba i v jiných zemích, tak jestli si třeba myslíte, nebo jestli třeba máte dokonce, nebo třeba i někdo další z vás nějaké konkrétní důkazy o tom, že by takové to vlastně ovlivňování názoru veřejnosti prostřednictvím těch diskuzí se dělo i u nás. Protože to, opravdu to bylo zarážející, jak je těch komentářů velké množství. No a v té souvislosti bych potom další otázku rád poprosil vás, paní doktorko, jestli by se dalo nějak stručně shrnout, jak vás, dobře, chtěl jsem jenom, tak jenom dořeknu, vlastně u jakých vakcín může třeba vzniknout autismus, nebo z jakých okolností, jestli to lze nějak stručně vyhodnotit. A fakt teda ještě jednu krátkou na pana doktora, trošku nezlobte se. Otázku, jestli byste byli tady ochotní, možná i někdo další z vás, jmenovat v tom našem českém prostředí konkrétní osoby, u kterých už lze uvažovat o tom, že by byly trestně stíhatelné za to, jakým způsobem, řekněme, prosazují tu očkovací lobby. Tak, to je všechno, děkuji. Díky za dotazy. Já bych odpověděl na tu otázku ohledně PR kampaní, nevíme. My jenom víme, že, ale je to samozřejmě možné. My jenom víme text, který byl oficiální od té agentury Ami Communications, kterým se sama tato agentura přihlásila do soutěže PR agentur, takže tam se právě vychvalovali, jaké mediální, jaké mechanismy použili, a vlastně vyhráli první cenu v roce 2015 v oboru farmacie. Shodou okolností tato PR agentura je PR agenturou i výrobců vakcín, takže opět sami si udělejte obrázek. Nyní předám slovo paní doktorce. Já jenom k tomu diskuzím, jako to jsou ty trolové, že jak se říká. No, to už úplně ne, to se jako doloženě
profesionálové, kteří mají jsou vyškolení v argumentaci. Profesionální kontrolérstvo, tak je v podstatě placený, že se to jako asi nebude někdo sedět 8 hodin denně u internetu jen tak, že jo. Takže ano, to se samozřejmě děje. A třeba pan Filo ze Slovenska, který tam provozuje ten server Svoboda v očkování, některé kontroly identifikoval. Takže já některá to jméno znám. Ten takový medic, který se asi neslušně přivydělával, že to pan Viktor. Takže to bude opravdu o zdraví jeho slovenských spoluobčanů, že pracuje v Německu. Asi tak. Prchnul o promoci, je to jasné. Takže to se děje, samozřejmě, že ty diskuze jsou kontaminované, protože to je velmi jako, asi to zdá se velmi efektivní nástroj. Vy jste se ptala na ten autismus, že je taková ta bombová otázka. Aby bylo jasno, každá vakcína má v příbalu na teatru uvedeno mezi vedlejšími účinky zánět mozku nebo encefalopaty, čili poškození mozku. Samozřejmě podle věku toho dotyčného člověka mají symptomy encefalopatie jiné příznaky, jsou jiné příznaky. Můžete si představit stejný inzult, dejme tomu infekci. Jo, že se bavíme tady se straší chorobám, předáte si dejme tomu černý kašel, nebo co to tak, pneumokokovou infekci, něco takového těžkého, co postihne kojence. Pokud opravdu zasáhne mozek, a to dítě se uzdraví, pak bude mít pravděpodobně hypotonii, nebo tam může zůstat epilepsie jako následek, bude zásadně narušený vývoj, to dítě nejspíš nebude nikdy chodit, ani mluvit, bude v podstatě velmi vážně poškozené, skončí na vozíku. Takhle vypadá hypotonie zvolpaté u kojence. Ten mírnější obraz popisovala ta maminka, to znamená dítě změní náladu, chování, nespí, kňourá, naruší se příjem potravy, podobně, naruší se oční kontakt a tak dále. Může tam být ta porucha té hybnosti, nezvedá hlavičku. To si nevymýšlím, to zase je pediatrická literatura. Pokud postihne encefalopatie batole, třeba po, vím i o případě, kdy to šlo po nějakých dětských nemocech, protože třeba známo, že u spáníček zaraděných příušnic v podstatě v určitých případech zásadně mohlo jít poškození mozku, respektive zánětu mozku. A pokud se batole projde tímto zánětem a uzdraví se, přežije tu akutní fázi, pak u něj nastane encefalopatie, která zase, je to jinde vývoje, postihne to, co se vyvíjí. To znamená řeč, dítě přestane mluvit, sociální chování, vůbec chování, pozornost. Kdo máte děti, víte, jakým vývojem prochází dítě během druhého roku života, co se vlastně učí. Tohle všechno se znaruší. To dítě už bude chodit, pravděpodobně zůstane poškozeno pohybově. Ale zůstane poškozeno toto chování, kterému se říká autismus. Ale původní popis autismu od doktora Kannera nezahrnoval zaprvé ložiskové neurologické symptomy. Mnoho těch dětí má mozečkové symptomatologie, to znamená vráborají, přestřelují pohyby, začnou akutně šilhat, jako když je člověk opilý. Má začnou mít křeče, velké, vysoké procento autistů má křeče, to je naprosto disproporční poměr ve srovnání s ostatní pediatrickou populací. Mají narušenou jednou motoriku, to ne, jo? Tam je to prostě opravdu o něčem plně jiném. Oni chtějí komunikovat, oni navazují kontakt s těmi, tam jak to umí. Znám matku, která dokázala svého syna vyléčit z autismu, takzvaného autismu. Bylo to pozakcinační poškození, ona žila v USA, kde teda bylo to dítě vystaveno tomu programu. A právě těmi vlastně alternativními nebo naturopatickými postupy to dítě uzdravila, že ten chlapeček nyní navštěvuje normálně školu. Má sice nějakou jakoby, diagnózu, nějakou disporuchu, ale mluví, funguje. A ta maminka si příběhy zveřejnila a tam povídá příběh, že šla s tím chlapcem, že mu bylo asi těch 7 let. Ve 4 letech to bylo zvířátko, že to tak řeknu, je politicky nekorektně. Prostě dítě tady lítalo, naprosto ničeho nevydrželo, houkalo, nemluvilo, bylo úplně vypnuté. A v 7 letech říká, maminko, víš, jak jsem byl menší a ty jsi na mě mluvila a já jsem nemluvil. A ona říká, no pamatuju. A on říká, já jsem ti strašně chtěl odpovědět, ale ono to nešlo. Tohle je afázie. Zažil jste někdo někoho z mrtvicí a přestal mluvit? Ochrnutí na pravou stranu ztráta řeči. To je afázie. Ten člověk má ty slova v hlavě. Hrozně bych chtěl mluvit, ale nemůže. Čili ty děti nejsou staženy do sebe. Nejsou autistické, nemají studenou matku, nejsou jako nějaké prostě zvláštní, jsou poškozený mozek mají, který jim znemožňuje vykonávat ty funkce, ke kterým by mělo správně v rámci vývoje dojít. Oni by chtěli mluvit, oni by se chtěli dorozumět, ale nemohou. Takže to, co se dnes
dneska nálepku jako autismus, si myslím, že v naprosté většině případů je prostě encefalopatie, která nastala v důsledku zánětu mozku. A odpovídá to tomu, že ty děti mají současně i různé imunitní dysfunkce. Mají problémy s trávením, mají prostě problémy s autonomním nervovým systémem, mají problémy, mají senzorické poruchy, mají spoustu vlastně jasných ložiskových symptomů, které kdybyste vy jako dospělí prezentovali jakémukoliv lékaři, tak jedete do špitálu okamžitě. A jestli to je zvací nebo není, to by se dalo poznat jednoduchým způsobem. A možná by se novináři měli ptát těch odpovědných osob, proč se neudělala studie, která by porovnávala výskyt autismu u plně očkovaných dětí versus úplně neočkovaných dětí. A všechny debaty byly ukončeny. Ne jednu konkrétní vakcínu, protože ten Priorix, ta MMR vakcína, přichází po 4 hexavakcínách. Takže tam samozřejmě mohlo být založeno, takže nemůžete jako všechny ty studie, které neporovnávají úplně neočkované versus úplně očkované. Já mám informace o nějakých studiích, které provedly, které nejsou samozřejmě nemedializovány, ten výskyt byl zásadně rozdílný. Kdyby tomu nedocházelo po infekcích, tak se to vyšetřuje, sleduje a tak dále. Čili ten nárůst autismu je velmi podezřelý. Stoupáte raketově a ty rodiče říkají všichni to samé. A v Americe odškodňují. Já myslím, že by americká vláda pacienta nerozdávala peníze, kdyby k tomu neměla zatraceně dobré důvody. Takže byly odškodněny případy autismu takzvaného, kde to zdůvodnění vypadalo takto, že dítě XY bylo očkováno, utrpělo v důsledku vakcíny očkování zánět mozku, ten vlastně vedl té trvalé encefalopatie, která se projevuje symptomy autismu. Protože to se týká toho věku. Když by stejný insult poškodil 5leté dítě, tak vám pravděpodobně nepřestane mluvit, ale začne být třeba hyperaktivní, mít různý fobie, úzkosti, nějaké další prostě jemnější problémy. Jo, takže to je, o tom to je. Prostě symptomy encefalopatie mají různé symptomy podle věku, a když se na ně podíváte, tak to je očí bije. Obvinila se rtuť. Nemyslím si, že tato byla tím hlavním viníkem, ona samozřejmě není rozhodně nic zdravého, to jako nebudu tady tvrdit, ale ty symptomy poškození nebo intoxikace rtuti jsou trošku jiné. Ale je fakt, že na hliník ta pozornost zaměřená dlouho nebyla. A symptomy intoxikace hliníku jsou velmi dobře popsány z různých, řekněme, profesionálních intoxikací, anebo konec konců poškození mozku u dialýzy, protože dříve, když chodili lidi na umělou ledvinu několik let, tak často padli do demence. A zjistilo se vlastně, že v té vodě, kterou se filtrovala ta jejich krev, je hliník, že ve vodě přidává hliník do pitné vody, kdybyste nevěděli. A takže to se potom vlastně dostalo do těch infuzních a různých tekutin. A protože se hliník vylučuje močí, že tyto lidé jaksi to neuměli, tak se v nich kumulovalo. To bylo prokázáno, že v mozku těchto lidí bylo po smrti vlastně nalezen hliník. Bylo dokonce prokázáno u nedonošených dětí, že když dostanou infuze s hliníkem, tak mají nižší výkony v inteligenčních testech a nějaké další poruchy, jako 18 měsíců ve srovnání s těmi, co neměli. Takže proto FDA udělal novou normu pro hliník vlastně v parenterálních produktech, že kojenci a lidé s poškozenými ledvinami nesmí dostat víc jak 4 mikrogramy hliníku na kilováhy a den, což na malé dítě vychází nějakých 20-30 mikrogramů. Hexavakcíně 830 mikrogramů. A ptala se, doporučila jsem si se Suklem, jako co se s tím hliníkem děje. Takže nejdřív mi tvrdili, že je všechno OK, protože se rychle vyloučí, je nerozpustný, rychle se vyloučí, takže mi vysvětlila, že teda to jaksi biologicky nemožné a že teda buď se to teda rychle vyloučí, pak to dosahuje toxických hladin podle jejich vlastních čísel, které by nikdo neměřil, ale věří, že všechno OK, anebo to teda se nevyloučuje, pak se to kumuluje. Tak teda řekli, že se omlouvají, že to bude nějaký jako špatný zdroj a že teda se to kumuluje. Ale jo, takže tu dávku, to se vůbec nezohledňuje tohleto. Takže symptomy intoxikace hliníkem jsou neurologické symptomy, speciálně mozečkové, křeče, narušení řeči, demence. Jako tady jsou tak jako opravdu ty indicie dost nápadné a příjemně opravdu velmi jako nešikovné, že teda stánci očkování jako se zatloukají. Protože se tady kumulují problémy a obávám se, že prostě jako ten zajíce z tyhle venku. To je slovíčkaření, hraní si prostě ze slovíčky, různě fixování, manipulování, ale jako v medicíně začínaly všechny objevy, začínaly pozorováním. Přijde jeden pacient s nějakým syndromem, přijde druhý s dalším syndromem, třetí a tak dále. A si myslím, aha, mají společný syndrom, co je společného. Já bych použila přirovnání,
k tomu talidomidu, jestli víte, co to bylo. To byl takový ten lék v 70. letech, jak potom se rodily ty děti bez nožiček. Jo? Jeden doktor popsal narození takového dítěte, druhý, a už se potom šlo. Já nevím, kolik bude muset vyšet poškození dětí, aby se potom šlo. Děkuji. Díky, paní doktorce. Omlouvám se, že trošku zkracuji odpovědi, ale musíme svižně, že máme velký skluz. Předám ještě slovo panu doktoru. Tady padla strašně hezká otázka, trestní odpovědnost představitelů naší očkovací politiky. Já na to nejsem odborník, ale my jsme se tu otázkou už zabírali, taky jsme se s ní hodně pobavili, takže jenom takové naše závěry od stolků neakademických. Má tady hovořit o trestní odpovědnosti, musíte najít trestný čin. V čeho se měli dopustit? Tak máte tam takové, nás napadly tak dva, to je veřejné ohrožení. Tak to asi ne, to si myslím, že to už taková jako polemika. Ale je tam jeden trestný čin, který je mnohem zajímavější, a to je poškození cizích práv. Protože tady se hraje o lidská práva v obrovském rozsahu, vůči 100 tisícům lidí. A poškození cizích práv se dopustíte, když vědomně uvedete někoho v omyl strategie jeho práv a vede tam následná újma. Ty podmínky trestného činu já tady nechci rozebírat právně, to je složité. Ale tenhle trestný čin v podstatě v úvahu přichází. A z toho vyplývá jedna strašně hezká věc. Čím hloupější a nevzdělanější lékař, tím menší šance, že se tohoto trestného činu dopustí, protože on to neudělal vědomě. To znamená, my bychom měli do čela naší očkovací politiky dosadit takové ty nejméně vzdělané vakcinology a epidemiology, aby si mohli být jistí, že to jednou na ně zkrátka nespadne, až to celé případně u evropských soudů praskne. To rozhodování o tom, zda těm rozsáhlému poškození lidských práv došlo, to bude jednou na justici. A pak se můžeme ptát otázku, jestli to někdo tady oklamal vědomě nebo ne a kdo to byl, ale protože víme, jak funguje tato společnost, sázím všechno, co mám, že se to nestane. Děkuji, pane doktore. Děkuji. Další krátké otázky. Dobrý den, jmenuji se Jana Karlásková a zabývám se cenzurovanými informacemi a spolupracuji s alternativními médii. A měla bych jeden vlastně dotaz, potom jedno svědectví o České televizi a potom návrh právě na nějaký takový jako obvinění z trestního činu. Začnu tím, že se chci zeptat, jak si vysvětlujete, nevím, jestli se nezměnila ty názory, ale já jsem byla před několika lety na tiskové konferenci APRI, protože znám nějaké autistické děti a pozvali mě tam někdo, kdo má Aspergerův syndrom, znám taky několik lidí s ním. A velice mě překvapilo, tam nebyly ani žádný novináři a proto jsem myslela, že na ty dotazy jako bude prostor a tam hlavně pořád jenom kritizoval, že nejsou peníze, že je raketový vzestup v počtu autistů a že mají peníze, byl tam dokonce někdo z Bruselu a paní doktorka Torová, když jsem se zeptala, jestli je zajímá vlastně, proč ten autismus tak roste a proč vzniká, a jestli znají výzkumnou studii pana doktora Blejloka, tak úplně ostře vlastně začali nadávat, vůbec si spletli Blejloka s panem doktorem Wakefieldem, to byla první věc, a prostě ta paní doktorka Torová, že nějaké desítky, stovky studií potvrdily, že to souvislost nemá, že to jsou prostě blbosti. A dokonce tvrdila něco, co pak jsem si ptala, jestli mi to může poslat, tak řekla, že ne. Že i myši, které nejsou vůbec očkovaný, že se prokázalo, že taky mají autismy ve stejném počtu, což mi bylo teda divný, tak jsem právě chtěla, aby mi to poslala. Takže jako dotaz, první jako dotaz, proč si myslíte, že ta APLA, kdy vlastně tam jsou rodiče těch postižených dětí, že nemá o tohle zájem jako zjistit, že to vlastně, když to raketově roste, že nějaký důvod to musí mít a proč se takhle chovají. Ona mě tam napadla, že mám určitě postižený dítě a že chci svalovat vinu na někoho jiného. Já mám opravdu postižený dítě a mě až napadlo o několik let později, jestli to taky nemá ochnuty. Prosím opravdu o konkrétní dotazy. Nevím konkrétně o této problematice více, ale také se snažíme spolupracovat s těmito organizacemi, ale jako nemůžu za ně odpovídat.
Chmišově ten autismus v podstatě skoro nemají. Samozřejmě pokrok pokročil, takže je možné, že v posledních letech tam ta masírka se dostává i k ním a někteří možná očkují, ale ty studie, které to porovnávaly, třeba mnohonásobně nižší výskyt autismu je třeba v antroposofických rodinách, také jinde v zemích, kde vlastně méně očkuje. Takže tam jako to takhle je. Proč se Apla chová, jak se chová, jako netuším, nebudu o ní mluvit. Já jsem byla pozvaná na jednu jejich konferenci na hodinu předloni, kde jsem měla asi 10 minut. A tam prostě se probírali Wakefielda, jak je to všechno, to byl podvod a podobně. To se pořád recykluje. O Wakefieldovi to asi takto. On zakopl opravdu, řekl špatně pořbenou mrtvolu, farma průmyslu, která jako trošku zahnívala. A napsal se o tom knihu, která stojí za přečtení, takže její překlad vysí na Svobodě v očkování, jestli to bezcitná nebalost. Takže doporučuji si přečíst, pan to přeložil. A jde o to, že teď zrovna čerstvě byl Wakefieldův spoluautor, profesor John Walker Smith, který vlastně byl jeden z těch tří, který vlastně odsouzený tou komorou britskou, byl rehabilitován před soudem. A soudce řekl, že byl velmi znechucen tou kauzou, že doufá, že takovou odpornost už nikdy neuvidí, že to bylo naprosto neopodstatněné obvinění. Profesor Walker Smith měl peníze na to, aby se soudil, trvalo to několik let, doktor Wakefield neměl. Takže to je rozdíl mezi nimi. A doktor Wakefield momentálně podal trestní oznámení na Briana Deera, na toho novináře, který to všechno spustil. Angličané mají hezký výraz prestitutka. Jestli víte, co to znamená pro podobné lidi. Takže Apla žije z toho, že se o ty autisty stará. Takže jako, já nevím, jako do jaké míry prostě zajímá, proč to je. Oni tvrdí, že to je genetický a další spouštěče a že se dneska rodí spousta dětí jako nemocným rodičům, že jsou starý rodiče, že matky jsou tlusté a staré a jen se všechno vymýšlejí a tak dále. To samozřejmě rizikové faktory jsou. A tím bych se otřela třeba, nebo tu studii, která teď jako se, bylo to ty těhotné, že si zvýší to očkování proti černému kašli, nějaký riziko autismu. Já jsem se dostala k nějaké takové studii, která prokazala bezpečnost a byla tam tabulka, která vlastně uváděla jaksi údaje detailní o tom vlastně složení těch účastnic studie. Takže v té konkrétní studie byla polovina matek byly hispánky, 20% byly černošky a jenom třetina byly běložky. V očkované skupině tím do DTP vakcínou dostalo 60% matek očkování proti chřipce ještě a zhruba 30% je neočkované, takže chcete něco posuzovat, když tam byly vakcíny. Třetina matek v obou skupinách měla anamnézu sexuálně přenosných chorob, 25% jich předtím potratilo, 50% dětí se v té studii narodilo předčasně a ty děti samozřejmě byly po očkování nebo narození očkované dle kalendáře. Jak v takovéhle studii, když máte tyhle dvě skupiny, chcete vyhodnotit efekt jedné jediné vakcíny. Druhá věc je, jak dlouho ty děti byly sledovány, jestli se vůbec sledovaly symptomy autismu nebo jenom výskyt perkuse a podobně. Čili tyhle studie jsou podle mě designovány tak, aby žádné riziko neprokázaly. Protože to je jako kdybyste chtěli zjistit, jak přispěla jedna sklenička vína na Silvestra, kterou by byla těhotná matka, k nějakému poškození dítě, když to dítě pak dostalo 5 skleniček přímo ono samo. No, takže to je prostě problém. Asi tak. Děkuji. Kterou se snažím trošku zkrátit, když je to zajímavá témata, o kterých bychom mohli mluvit dál. Já teď mám slovo další. Otočte se k sobě. To bylo dotaz na koho? Tak ony se nějaké nežádoucí účinky vždycky existovaly, protože seznam nežádoucích účinků oznávalo se to. Ale bylo takové, co se odpozorovalo, protože nebyl znám mechanismus účinku, tak to byly takové ty do očí bijící věci. Autoimunita vám může vzniknout až za několik měsíců. Nedávno jsem měla pacientku s čerstvou roztroušenou sklerózou, která mi řekla, že její neurolog řekl, že to má po očkování proti klíšťové encefalitidě a že typická doba latence je půl roku. A momentálně to i zkoumají na neurologické klinice v Praze, tuhle souvislost. Prostě si všimli nápadně často. Čili to je věc, která se těžko prokazuje. Máte očkování, nějak něco se děje a za pár měsíců se něco stane. Druhá věc je, že opravdu se mění populace. Zaprvé očkovací kalendář strašně zhoustnul.
Ono se od té války zhruba do 70. let očkovalo pořád stejně. 20-30 let se očkovalo stejně. Nebyla tam absolutně žádná změna. A pak se začalo přidávat. Nejdřív jenom spalničky, pak ty příušnice, pak ty zavděnky, pak se to nakombinovalo. V 90. letech přišly nějaké dobrovolné vakcíny, přišla hepatitida B. V roce 2001 se najednou už kojenci neočkovali jen DTP, či zášitelnost černý kašel, ale přihodil se tomu hemofil a žloutenka. Pak máte hexavakcínu, k tomu přišli nějaké pneumokoky a podobně. A co je, já jsem přemýšlela o tom, co vlastně vede k tomu, protože si myslím, že opravdu těch vedlejších účinků je víc, když si vzpomenete na dětství. Jestli jste zažili takové ty děti, co nemluví, co jsou takové jako divné, nebylo to. V podstatě neměli jsme povědomí o tom, že by se něco dělo. Ano, se to vyskytovalo, ale bylo to relativně vzácné. A teď dochází těm hypotoniím, k různým těmhle těm problémům, které opravdu nebyly zvykem, to spektrum těch účinků je jiné. Ano, věřím tomu, že v těch starých vakcínách bylo víc hliníku. To nemám důvod nevěřit. Byla tam rtuť, to je tak jako fakt. Ale nevěřím tomu, že jsou lepší. Protože tam máte 6 nemocí místo 3 a máte nakombinovaný v jedné dávce bakterie, toxíny, viry. A to se nikdy předtím nedělalo. Já se pamatuju ze studií, že se pečlivě oddělovala aplikace virových bakteriálních vakcín. Dneska se to plácá jenom přes druhé. Takže dítě může dostat hexu, k tomu ty pneumokoky a k tomu živou rotavirovou vakcínu. To je bezprecedentní v podstatě aplikace, která nebyla prozkoušena a nebyla dokázána, že je bezpečná. Prostě to takhle vypadá. Díky. My jsme přetáhli už o hodinu naší tiskovou konferenci, takže opravdu poslední krátký dotaz. Dotaz jednou větou, prosím. Já jsem se chtěla zeptat, protože se to týká právě České televize, že doktor Weintraub tam lhal v pořadu Míši Jilkový před rokem a něco o studii, právě která nepotvrzovala souvislost autismu s očkováním, a on mi tvrdil, že jsem se ptala, jestli nepodepsal defraudant Thorsen, který mu za zpronevěry 165 vězení dal. On mi tvrdil, že ne, koukal se na to, pak mi tu studii dal. On ji podepsal, ten Thorsen. A redakce to prostě mi na stížnost, když to redakce to nebyla schopna nějak řešit, takže nebyl porušen etický kodex ČT, nebyl, že i když nalhal. Nalhal účastník, že nalhal moderátor, asi to je možná ten problém. Já myslím, že každý říká, co chce. To... No právě řekli, že si tam, že každý říká, co chce, a že jedno, že ho žalobu ten doktor, který mu pak všichni uvěřili. Ale někdy tam říkali, no jo, já jsem tě viděla, prosím tě, jakože já jsem měla pravdovo ne, a oni vlastně, když jim člověk dá důkaz, tak vlastně... Pak jsem chtěla ještě říct, že můžeme podat občanskou žalobu na firmu Baxter, to mi řekla bývalá ústavní soudkyně, protože já jsem nechala vyšetřovat kriminalistama vládu, bývalou vládu Topolánka, a nechtěli to nejdřív šetřit, pak to šetřili, dopadlo to, jak si možná myslíte, ale to šlo o pokus o genocidu, oni objednali 12 milionů dávek vakcín v pandemickém plánu firmy Baxter, která byla v tu dobu vyšetřená za pokus o genocidu, a můžeme i s vaší organizací podat žalobu. Dobře, díky za impuls, tak o tom můžeme mluvit. Já vám moc poděkuju za účast na této tiskové konferenci. Opravdu musíme končit, protože jsme přetáhli o hodinu náš plánovaný harmonogram. Takže díky moc a věřím, že se očkování posune správným směrem i právě díky vám. Je tady nějaké drobné občerstvení, takže vás na ně zvu a šťastnou cestu. Na shledanou. Ještě bych o tom měl i poděkovat všem našim řečníkům a účastníkům. Děkuji.